minulém roce skatepark vyhořel a my jako město chceme všechny sportoviště obnovovat. Takže samozřejmě jsme rádi, že se nám povedlo za necelý rok tohle sportoviště obnovit. Rekonstrukce stála 3,2 milionu korun a jsme rádi, že pro tuhle komunitu, která je poměrně velká v Kroměříži, se nám podařilo postavit skatepark, který je jeden z nejlepších v České republice. Sestava zahrnuje asi 10 mobilních překážek, které v případě přesunutí skateparků můžeme kdykoliv rozmontovat a přesunout na jiné místo. V případě rekonstrukce zimního stadionu tady skatepark být nemůže, protože se tady počítá s parkovištěm a máme asi dvě lokality, kam bychom mohli tento skatepark přemístit. Tak my tady teď stojíme na ploše 15x30 metrů, plocha, která jako je přímo vyasfaltovaná. Proběhla nějakou samozřejmě rekonstrukcí, čili docílili jsme nějakého zhladšení povrchu, který je přínosem samozřejmě pro všechny uživatele skateparku, zejména pro skateboarding, pak samozřejmě pro brusle, kde jsou samozřejmě menší kolečka, potom kluci, co jezdí na kolech, speciální BMX kola a ve finále vlastně freestyle koloběžky, skutering. Tím, že jsme ty překážky posunuli prakticky za hranice té asfaltové plochy, což pravidla nebo normy skateparku umožňují, tak jsme docílili toho, že jsme tady mohli opravdu postavit větší, přímo některé, řekněme, i velké překážky, které prakticky konkurují skateparkům v celé Evropě. A už teď prakticky máme v rámci Evropy dotazy, kde se přímo skatepark nachází, kdy se bude skatepark oficiálně třeba otevírat, nebo kdy je možno skatepark v kterých hodinách prostě navštívit. Aktuálně tím, že se vystavil modernější skatepark, uspůsobený všem tady těm sportovním skupinám a opravdu odpovídá evropským normám, tak se obáváme spíš toho, že ten skatepark bude opravdu přehlcen. Takže tady se může míhnout přes víkend klidně ze 100 lidí. Když bych porovnal skateparky tady v regionu, tak v regionu se žádný takový skatepark nenachází. Když bych to porovnal v rámci České republiky, tak ten skatepark v Kroměříži se bavíme, že spadá do nějaké top trojky skateparků v rámci České republiky.